Pravda. Vidíte do našeho mojeho dalšího videa a dneska to bude nevím, jak to jmenujeme. A bude mě otázky mě bude číst ségra. No, tak Coca-Cola nebo kofola? Coca-Cola. Je lepší. Černá nebo bílá? Bílá. Jo, bílá, protože je bílá. A hezká. Kalhoty nebo tepláky? Kalhoty nebo tepláky? Kalhotky. Tepláčky. Tepláčky, protože je mám na sobě. Adidas nebo Nike? Adidas mám rád. Adidas mám rád. A mám z něho kopačky a všechno. Rýže nebo brambory? Rýže. Protože má to ve tvaru mimoně. Léto nebo zima? Léto, protože furt se koupu. Káva nebo čaj? Kava, protože jsem nikdy nepil. A je dobrá. Nejsi na to nějak mladý. Jak? Pane, nejste na to mladý? No. Čokoláda nebo vanilka? Jo, vanilka. Vanilku mám radši, protože chutná vanilka. A je to moje. iPhone nebo Samsung? Samsung. Matika nebo čeština? Samsung je dobrý a výkonný. Matika nebo čeština? Matika, baví mě víc. Angličtina nebo němčina? Angličtina nebo němčina. Němčina. Tak challenge. Kamarád nebo kamarádka? Kamarád. Láska nebo přátelství? A přátelství. Amerika nebo Evropa? Evropa. Mám radši Evropu. Protože jsme v Evropě. Takže to je konec. Takže čus.